děkujeme za to, že jste nás dovedl vytmování, že jste s náma prožíval ty zkoušení. Ten nádherný čas, kdy jste nám říkal, aby jsme se snažili neusnout, drželi jsme oči vzhůru jako v těle paní, abychom vydrželi a dostali se až do tohoto bodu, kdy jsme vytmovanci a kdy můžeme konečně napoložit církevní život. Očekáme, děkujeme. Amen.
bezpečně vede k jednotě lásky v království nebeské.